se když tak mluvím Jirko, jestli chcete. Ne, bude rozkřapaná. Dobre, tak si to říct, Paťo. Pak bude menší, pak znova. Pak ještě jedno, ano, máš Yeah.
tě nebo prej to dělá s kamerou, bocha. Jo, Vojty. To je moje. Mám to, že...
Yeah.
No na kručky. Jako bude vyskočil ve zdi, víš? A tak do kula ho. Ale Vojto! Tak. Jo. Má ten ho trefil. Poslat? Ne? Dobře, jdu gola 3-2, ne? Jo, teď jdu dokonce na kručky, ještě jdu do hra, ne? Míšo, pojďte, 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 A to bylo. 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 A
jsem já, ne? Filož tam jen udělal. A ještě za teplá je dones. Leška. Jo. Jak by to nepřepsali, tak gole. Golem byl asistenci, no? No. A jak to spál? No, to bylo to nejslučnější, já jsem si viděl, co jo, jsem to... Na hokej můžem zajít. Jo, našel bych. Teďka zase začíná. No, a když jen tady když jsme. Tam bude mluvit, co jsi šedl. No, jdou to hned. Už mu jde. No. Nejde, nejde. Tady jdu? Já budu.
strašíš, že jenom to není ráno. Jako se to sama kulaje. Kurva. Čurák. To je ta věc. A volejbal je to stejné, že? Volejbal ne? Radku, viděl jsi Vrabce, jo? Radku, viděl jsi Vrabce? Vrabce. Kurbo! Tak tam je...
Ty vole.